Čau lidi, tady Hidden Person, dneska je tu Alex stáhnout Fallout 4, takže jdeme na to. Takže jediné vlastně programy, které budete potřebovat, je uTorrent, který předpokládám máte. Tak normálně tady dáte stáhnout, tady nějaké oficiální stránce, budete mít odkaz v popisu videa na všechno. Musím se ptát. Pak další program je Demon Tool Slide, tak teď je zadarmo, úplně tady stáhnete v pohodě a nainstalujete a máte. Takže jakmile budete mít tady ty dva programy, tak půjdeme na samotnou hru. Hra je na The Pirate Bay. Pirate Bay? ThePirateBay.C. Počkejte, dáte top 100. Games, že jo. A tady tu máte Fallout 4 Codex. Otevřete. Odkaz bude v popisu videa, takže to nemusíte hledat, a kdybyste to nenašli, tak tam najdete v popisu, takže to je v pohodě. A teďka vlastně, když budete mít ty programy nainstalovaný, tady nám stačí ten torrent, tak dáte získat tento torrent, a když to máte v angličtině, tak tam bude get this torrent. Takže dáte, takže na to kliknete a dáte spustit. Sám odevře torrent a tady dáte pak ano, ale já už to tady mám, já už to mám jakoby stáhlý, tak mě už tady píše, že jakoby když v mém seznamu, tak já tam ne. A jak vidíte, už tomu stáhlí. Má to tady 24 GB, takže chvilku ještě bude stáhnout, ale myslím, že se to dá, když to necháte přes noc, tak se to dá přežít, takže já to zavřu, ano. Takže jo. Takže můžeme si zavřít prohlížeč a teďka když máte vlastně tu hru, když tu hru budete mít už staženou, tak jdete do místa, kam se vám to stáhlo. Mně to je klasická. Stažené soubory a tady je složka Fallout 4 Codex. To si otevřeme. Máme tady tři soubory. Codex, Codex pomůžka Fallout 4 a rarbg.com, takže nás zajímá jenom tady ten Codex Fallout, Codex pomůžka Fallout.4. A tady klikneme pravým a dáme otevřít v programu a tady je důležitý Demon Tool Slide. To známe. Víte jednotka BD-ROM, že se nám to, dalo se nám to do toho, už to mám jakoby z mechanice, když jsem to měl těch mechanice, teďka půjdeme tento počítač. Tady máme zařízení a jednotky a tady máme to jednotka BD-ROM, tak to dáme tady a dáme otevřít. Otevřeme, sám otevřeme tady sobr. Teďka úplně nejjednodušší věc, dáme setup. Tak, teď dáme ano. A teďka začne hrát hrozná hudba. Úplně hrozná hudba, čekujte. Jo. Stopneme a teďka čekajte, tady to se nám otevře vlastně a ještě se nám otevře tady jedno okno a to mi stačí tady to, mám to na druhý monitor, to snad nevadí, prostě budete mi tady to. Teďka je důležitý, tady si vyberete, že jo, jestli chcete vytvořit ikonu a kam se vám to uloží, já si teda dám Cčko, protože Ečko nemám, tak tady si vyberete Cčko a Ečko, tady prostě dáte kam se vám to uloží, mě to takhle úplně vyhovuje, takže já to nechám. Tady jestli chcete vytvořit složku ve start menu. Tak takhle odškrtnu, protože složku samozřejmě nechci, tady to necháte a jdete a dáte install. Tak teď jak vidíte, jsem tady začne instalovat. Bude to chvilku trvat, tak já to střihnu a až to bude nainstalovaný, tak se ozvu, tak zatím čau. Tak jo lidi, jsem zpátky, už to mám teda u finále tu instalaci, takže dáme finish. Tak se vám obě dvě okna zavřou. A teďka já vlastně už tu hru mám nainstalovaný. Ukážu to plochu, už tady máme ikonu Fallout 4. Ale ještě tu hru musíme kliknout, takže půjdeme, když se tady zavřeli, tak půjdeme zase, že tento počítač, jednotka BD-ROM otevřeme. Musíme dát otevřít, a teďka tady Codex, složka Codex, tak tu si otevřeme. Můžeme se takhle minimalizovat, složka Codex. Teďka si otevřeme ještě. Tak jo lidi, teďka vlastně už musíme jít jenom do toho místa, kde se ta hra nainstalovala. To jednoduše uděláme, že klikneme na složku a dáme teda na ikonu a dáme otevřít umístění souboru. Tak, tam to otevře tady, kde ta hra nainstalovaná, tak si můžeme klidně takhle zvětšit, ale je to jedno. Můžeme zvětšit. A teďka vlastně tady ty všechny soubory, oni není potřeba všechny, ale tady musíme zvětšit kopírat, tak vlastně přesuneme do tady té složky. Teďka důležitá věc. Tady se nám to otevře tady to a dáme nahradit soubory v cíli. Tak. Skupire, zavřem a teďka jediná věc, co musíme udělat, je zapnout. Dáme ano a už se nám to zaplo. Teďka vlastně stačí dát play.
Tak jo, jak vidíte lidi, hra funguje. Já přeskočím intro, nebo jakoby to přeskočím, tak. A už jsme v té hře, já nevím, jestli to vidíte, jestli teďka na tom snímání monitoru. Nevím, jestli jste to viděli, ale hra by měla fungovat a v pohodě, nevím, jestli jste to viděli. Tak pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like a zatím čau.